Vážený pane řediteli, kantoři, milí spolužáci, nejraději bychom vás oslovili každého zvlášť, protože jste všichni přišli na dnešní poslední školní den, abyste se s námi rozloučili. Někdo má možná radost, že odcházíme a všech je nepořádek, starosti, utrpení, ale i chvíle, při kterých jsme někoho rozesmáli, jdou s námi pryč. Někomu to může být i líto, protože nás potkával denně na chodbách školy a na obědě ve školní jídelně. Ještě teď si pamatujeme náš první den ve škole. Byl to pro nás velký zážitek, na který jsme se hodně těšili. Vystrašně jsme tiskli maminčinu dlaň a těšili se, až poprvé uslyšíme to vytoužené školní zvonění. První třída nás naučila mnoho věcí. Abecedu, čtení, počítání. Tato třída utekla velmi rychle. Následovala druhá, potom třetí, čtvrtá, pátá a už jsme uměli tolik věcí, že jsme si mysleli, že více toho být už nemůže. Nastala šestá třída a s ní i přechod z prvního stupně na druhý. Všichni jsme se tak trochu báli těch velkých deváťáků, ale nedávali jsme to moc najevo. V sedmé třídě už to bylo lepší. Strach začal pomalu, ale jistě opadat, protože přišli noví šestáci a staří deváťáci odešli. Přišla osmá třída a na jejím konci rozloučení s tehdejšími deváťáky. Den jejich rozlučky jsme si začali uvědomovat, jak ta škola rychle utíká a že my za rok taky půjdeme pryč. Právě pětky z testů a nenapsané domácí úkoly bývaly příkladem našeho boje proti vzdělání. Našim učitelům to však přidalo na snaze a píli nás učit něco víc a proto zahájili protiútok. Ano, celé ty roky to byla jedna velká bitva mezi učiteli a žáky. Jak to však bývá, žádná bitva netrvá věčně. I naše bitevní pole je u konce. My zde stojíme a musíme se rozloučit. Proto s Bohem, kdo ví, co nám osud přichystá, doufáme, že se ještě někdy setkáme. Come down.